Ahoj všichni, tady Monicily a dneska se podíváme na ten nejlepší velikonoční update v Adopt Me vůbec. Rozhodla jsem se o tom natočit celý video. Teďka už vlastně o updatech dělám jenom shorty, doufám, že se vám líbí, můžete se když tak na ně taky jako podívat. Ale myslím, že tenhle update si opravdu zaslouží celý video, protože já už jsem se ho zkoušela a to je tak luxusní, to je vlastně jako halloweenský update. Adopt Me mi dalo už 50 000 vajíček a hnedka tady už můžeme vidět tenhle nový place, který je tak hrozně pěkný. Já jsem se bála, že jako to hřiště mi tady bude chybět teďka na chvíli. Ale tohle je tak boží prostě. A máme na to měsíc prostě, to je tak super. Rovnou se můžeme podívat do shopu. Tak tohle je shop? To je tak hrozně velký. Já musím vidět, co je tamhle nahoře. Já tam nemůžu jít, tak to je škoda. Ale ráda bych to viděla. A tohle je fakt skvělý. Vidíte, jak to je září. Věci budou asi přibývat po těch pár dnech, což je hrozně dobrý od Adopt Me, protože alespoň nás to udrží na tom se tam připojovat. A tady jsou nový peti. Adopt Me mi od každého dal 4, teď už mi nedává neon, ale aby si to udělala asi sama. To je tak pěkný, vidíte, jak ho držím, to je hrozně ňuňu. Tady je ten her, což je asi prostě zajíc. A mně se líbí, jak je takhle prostě držím. A jako normální pety držím, že jo, úplně jinak. No, takhle prostě. A ještě tady máme holuba, což je taky dobrý, taky ho takhle vlastně držím. A tyhle ty dva peti jsou rare a tenhle je ultra rare. A tenhle je vlastně za robuxy a je rare, což jako blbý mi přijde trochu, ale jako why not, možná je to docela fair, protože není za tolik peněz. A so cute. A tohle auto, opakuju, já si to musím koupit. Ale nejdřív se jdeme teda teleportnout na tuhletu soutěž. Já jsem teda ještě nesoutěžila, protože jsem se tam připojovala hnedka na začátek, asi 2 minuty po tom updateu. A ono se to nějak glitchlo, byl tam prostě nějaký glitch, vůbec to nefungovalo. Takže doufám, že teď už to bude fungovat. Na ten druhý pokus. A já si jdu teda kouknout, jakýho peta budem strojit. Tak jdeme třeba semka. Fashion horečka je to vlastně. Dobře, takže máme minutu na to, abychom si asi nastrojili peta. Já určitě půjdu na začátek do Frosta, pak si zkusím možná nějaký jiný pety. Tak, a co mu dáme? Mně přijde, že k té modrý se určitě bude nějaká duhová hodit. Já tady vůbec nic nevidím. Lidi, já jsem úplně bibo. Tak určitě dáme mushroom. Jej. Já vím, že jsem tady viděla nějakou duhovou věc, ale přijdu se, nevím, hele, dáme mu nějaký křídla. I když jako on už křídla má, tak nevím, no. Nevadí. To vypadá hrozně. No ale, to nevadí. Jej. Tady máme nějaký rainbow. Ne, to se vůbec nehodí. Ježišmarja, tak to fakt nevyhraju. Ne, ach jo. Tak to se fakt nepovedlo. To je hrozný, Hele, ale tomu se to mega povedlo. To dáme. To je pěkný. Tak tenhle je super. OK, takže my to máme. Tohle se mi moc fakt nepovedlo. Ach jo. Oni tam dali vajíčko, to jde? Ne, to není vajíčko. Jejda, to jste neslyšeli. Za ním se tady vyzkouším parkurovat na tady stromy. Wow, ne, sakra, ale malem. Jo, jsem tam. Tak tam jde, už to nevadí. Tak pojď jedna, a teď by mě zajímalo, co se stane. Third place? To je dobrý, ne? To je docela dost vajíček. To je pěkný. A za 7 minut, tak OK. Představ si, kolik by mohlo být první place. Možná jsem dostala tolik hlasů jen protože je to Frost, takže že bychom dali Frosta i na další kolo. Ale to ne, snad. Jo, tyhle ty tři pety máme a já se kouknu, podle mě nebudu mít nějaký petvé tady jako. Ta konev, vidíte tu konev? Tak nevím, jestli mi to Adopt Me dalo, spíš ne podle mě. Takže si tu konev můžeme koupit. To si musím koupit, ježiš, to je tak pěkný. Honey, jde to. Ale já si nejdřív musím koupit to auto, aby mi pak vystačily peníze. 30 000, OK. Musíme koupit. To je tak pěkný Daisy Mobile. Že se kouknu, no to je jedno, já si prostě musím koupit tohle honey věc. To je tak pěkný. I tohle, to potřebuji, ježišmarja, já jsem vyplatila, mám tady celý peníze. Nevadí. Desmond, to je Superman, tak to pojmenujeme dítě. Potřebuje ty uši. Tohle je divný, ale koupím si to. Why not? Doufám, že mi
třeba zůstane na tamto peníze a co je tohle. Ještě se kouknu. Ježiš, ta hora, to potřebuju. Oh, to je pěkný. Ne, já už tam robím peníze, sakra, sakra. To je 15 tisíc? OK, ale tak to si pak koupíme, až na to bude mít prachy. Oh, tak to potřebuju tohle. Oh, ještě si to koupíme. Tak jo, tak si koupíme odznáček. A nebo si na to vyděláme na tamto. Víte co, tak já si vydělám těch 15 tisíc na tamto prostě. OK, takže si teďka vezmeme nějakého toho velikonočního peta a ustrojíme si ho. Takže jdeme strojit tak omg. Tak to je boží, to je boží. No, tak tenhle vypadá super. Teďka potřebujeme ještě net, ale tak ten pigeon je úplně mega dobrý. Teďka jdeme ještě tohle, border collie. To by možná bylo dobrý. Tohle, ty učka. Vidíte, to se na ní úplně mega hodí. Jej, to je pěkný. Já vím, že jako na jaře, když byl ten nějaký Springfest nebo co, tak jsem začala natáčet na můj první YouTube kanál Monicilly Place. To bylo super prostě. Tam byl takový, musím se projet tím autem a já vám ukážu ještě to starý autíčko. Úplně první Springfestový autíčko. Já mám, jako fakt se mi líbí tohleto, tenhle most. Vidíte? To je tak rostovilý, to je tak ňuňuň. Tady, koukejte, flower wagon. Dokonce mám dva. Mám dva, tak to je dobrý. To je tak dobrý auto, to je fakt jako asi moje jedno z nejoblíbenějších, jak je to tak kytičkovaný. A hlavně takový veterán prostě, že taký starý prostě to vypadá. Co máme tady? Flower power. To je dobrý flower power. Jo, ale jako je pravda, že tohle auto je asi vymakanější, jako jak tady vidíte ty dítičky a tak, ale tamhle je prostě OG. Jo, tady máme ještě Egg Machine z minulého roku, myslím. To je super. Jak se vlastně dostávali vajíčka minule? Já už jsem to zapomněla. Co to je a proč to... Vidíte, jak to jezdí? Prostě jezdí. Wow. Oh, sakra. Jejde. To je omyl. Je, ale náhodou se dostává nějak stavit. Let's go, to je jaká ponorka. Tohle už ponorka není, ale nevadí. Musíme nějak vyjet na to. No to se na vás nepovede. Tak počkej chvíli, border collie. Tak, let's go. Hele, nějakýho turka jsem tady. Sorry pane. Tak jdeme. Teďka bude další kolo. A nevím, koho si tam dáme zase. Jo, já vím, dáme si tam perota. Zkusíme toho nějakou. Podle mě ten bude trošku jednodušší než Frost. Protože ten má ty křídla a tak. Nevím, co není jednoduchýho, tak... tady jsou ty stupně vítězů. Jak to, že tam nejsem? No, asi to bylo remíza. Co je tady? Tady je další? Tak to jdeme sem, třeba 6. Tak to nebude zase tak těžký, podle mě. No, bude to vlastně těžký. Your theme is Spring Picnic. OK. Já nevěděla, že tady jsou nějaký témata. Teď už to vím. Piknik, jo? Tak, dáme si tam teda parota. Chceme piknik, jo, potřebujeme tohle. Jo, to se na ní docela hodí i. Jo, to tady vlastně mám okouklý a vůbec to nestíhám. Jo, tak třeba tohle. Jo. I když vypadá spíš, že jde na nějaký výlet, než něco jiného. Jejda. Se mu dám ještě sendviče, jako ať je prostě, že nosí sendviče. OK, jdeme volit. To je docela dobrý, já si dokouknu na všechny. To je dobrý. To dám. Tak. Tady moc, sorry. OK. Tak, dáme ty krávy. Jej. A co já ty čiče? Druhý místo, tak to je super. Alright, já si dělám tady trade s týkou. Fajn, já nevím jako co jsou good pet. Takže jdeme zase a little silly, OK. By mě zajímalo, jakýho si tam dáme peta. Jako něco mi říká, abych si tam zase dala Frosta. Možná zkusíme a little silly Frost. Tady jsou ty křídla, tyhle jsem chtěla. Yes. Jo, I guess, proč jsem tam dala poročka, jsem chtěla dát něco jiného. Omagil tohle. Si dáme na něj všechno možný, to je moje taktika teď. Rychle. Dobrý. No nevadí, myslím, že je hodně silly, a little silly. I like. Tak, kde je tady silly? Jo, tohle je dobrý týpe. Jo, tohle je good. Omagil tohle. Jo, ale já jsem vyplitla svý hlasy. No, snad jsem to dala dobře. Jo, tenhle typek furt já to samý. Ano vám, že... third place, to je docela dobrý. Wow, tohle je dobrý. Ježišmarja, tenhle dragon je mega dobrý. Jako udělali prostě fashion show s petama, to jsem nečekala, ale to je boží prostě. A pak by mě zajímalo, co budou tam ty další minihry. Fakt se na ně těším. A to v tomhle domě. Tyjo, co by to mohlo být? Fakt by mě to zajímalo. A to bude asi všechno.
A nebo uvidíme, možná tam udělají fakt nějakou další ještě, ale fakt se na tohle těším, bude to v 5 dnech. A řekněte mi, co si o tomhle updateu myslíte, podle mě je úplně skvělej. Zase se Adobe teďka překonává hrozně. A u dalšího videa, ahoj!